Kdybys ráno vstál, nalil si kávu a zjistil, že v obchodě chybí jahody, jablka, mandle, avokádo, cukety, borůvky a desítky dalších věcí, nejdřív bys asi pomyslel na problémy v dodavatelském řetězci nebo špatnou úrodu. Ale skutečná příčina by byla mnohem tižší, mnohem menší a mnohem děsivější. Včely zmizely. Nezní to jako apokalypsa. Žádný výbuch, žádná katastrofa. Žádný viditelný zlom. Jen ticho v zahradách. Žádné bzučení nad květy. A pak pomalu začnou mizet plodiny. Ne všechny najednou, jedna po druhé, rok od roku, sklizeň za sklizní. Včely opylují přibližně 75% světových potravinových plodin a 90% planě rostoucích květin. Bez nich by se globální zemědělství zhroutilo způsobem, který si většina z nás nedokáže představit, protože jsme si tak zvykli na plné regály, že jsme zapomněli, kdo za nimi stojí. Nejsou to farmáři, pesticidy ani moderní technologie. Za většinou jídla, které dnes sníš, stojí tvor vážící méně než gram a žijící průměrně pouhých 6 týdnů. Abychom pochopili, proč jejich mizení představuje jednu z největších hrozeb naší doby, musíme začít uvnitř úlu. Kdybys ho mohl pozorovat zblízka, bez těla, bez zvuku, viděl bys organismus. Ne kolonii jednotlivců. Jeden živý, přemýšlející celek, kde každá včela plní přesnou roli a kde celek funguje s precizností, které moderní věda teprve začíná rozumět. Typická kolonie má 50 000 až 80 000 včel, víc než počet obyvatel mnoha českých měst. A přesto tam nevládne chaos. Ve středu stojí královna. Jenže hned na začátku je důležité opravit jedno rozšířené nedorozumění. Královna nevládne. Nepřijímá rozhodnutí, nevydává rozkazy, neurčuje směr. Její jediná biologická funkce je rozmnožování. Klade až 2000 vajíček denně, přibližně svou vlastní tělesnou hmotnost každých 24 hodin. Mimo to je zcela závislá na ostatních, které ji krmí a starají se o ni. Skutečná inteligence úlu nesídlí v královně. Dělnice procházejí během svého krátkého života několika rolemi. Nejdřív se starají o larvy, čistí buňky, udržují teplotu plodu na přesných 35 stupních, bez termostatů, jen svalovou aktivitou. Pak přicházejí stavba plástů, přijímání nektaru od průzkumnic, střežení vchodu. A teprve na samém konci svého života, kdy jsou jejich těla nejvíc opotřebena, se stávají sběračkami. Létají na vzdálenosti až 5 kilometrů a nosí nektar, pyl, pryskyřici a vodu. Za celý svůj život vyprodukuje průměrná dělnice přibližně 1/12 čajové lžičky medu. Aby med vznikl, musí tisíce včel odlétat miliony kilometrů a navštívit miliony květů. To není abstraktní číslo. Je to fyzická daň, kterou každá včela platí svým tělem. Ale med je jen vedlejší produkt. Hlavní práce, která drží svět pohromadě, je opylování. Když včela přistane na květu, zachytí na svém těle tisíce mikroskopických prachových zrn. Hustá vrstva větvených chloupků na hrudníku funguje jako přírodní past. Speciální košíčky na zadních nohách umožňují přenášet pelety vážící až 1/3 tělesné hmotnosti. Jako by člověk běžel maraton s 25-kilogramovým batohem, při přeletu k dalšímu květu se část pylu přenese na bliznu a dojde k opylení. Celý proces trvá zlomek sekundy a stojí za rozmnožováním naprosté většiny kvetoucích rostlin na zemi. Bez včel by lesy nevypadaly tak, jak vypadají. Louky by nekvětly. Ptáci, savci a hmyz závislí na plodech opylovaných rostlin by začaly mizet. Řetěz by se roztrhl. A teď přichází ta část v příběhu, která mi dává nepříjemné myšlenky před spaním. Včely mizí. Fenomén zvaný Colony Collapse Disorder přitáhl masovou pozornost kolem přelomu tisíciletí, kdy včelaři v USA začali hlásit něco, co dosud neviděli. Celé kolonie prostě zmizely. Ne mrtvé včely, ne nemocné larvy. Jen prázdné úly. Jako by se jednoho dne rozhodli odejít. Výzkumy ukázaly, že zatím nestojí jedna příčina. Stojí zatím kombinace faktorů, které dohromady nedávají koloniím šanci se vzpamatovat. Prvním jsou pesticidy, konkrétně neonikotinoidy, dominantní forma ochrany plodin od 90. let. Tyto látky pronikají do všech tkání rostliny, včetně nektaru a pylu.
Včela, která navštíví takto ošetřenou rostlinu, přijme dávku, která ji přímo nezabije, ale naruší její navigační systém. A pak se ztratí, doslova. Vylétne, navštíví květ a domů se nevrátí. Ne proto, že nechce, protože nedokáže najít cestu zpátky, zahyne na vyčerpání někde v poli. Tyto pesticidy se dnes používají na stovkách milionů hektarů zemědělské půdy po celém světě. Druhým faktorem je roztoč Varroa destructor. Název nepotřebuje komentář. Přichytí se na tělo včely nebo larvy, probodne kutikulu a živí se jejími tukovými zásobami. Oslabuje imunitní systém, přenáší viry, deformuje larvy. Pochází z Asie, kde se vyvinul na jiném druhu včely, která si na něj nějak zvykla. Evropská včela medonosná, která dominuje zemědělskému opylování po celém světě, žádnou takovou obranu nemá. A od chvíle, kdy se Varroa rozšířila globálně, nedá včelařům pokoj. Třetím faktorem je ztráta prostředí. Rozsáhlé monokultury nabízejí včelám v době kvetení zdánlivě dost potravy. Ale po většinu roku jsou biologicky mrtvé. Louka plná divokých bylin, která by zásobila kolonii po celou sezónu, je dnes vzácností. Včely hladoví chronicky, ne akutně. Nemají dost rozmanité potravy, jejich imunitní systém se oslabuje a stávají se zranitelnějšími vůči všemu ostatnímu. 3 faktory, každý sám o sobě zvládnutelný. Dohromady spirála. Od 50. let klesl počet spravovaných včelích kolonií v USA přibližně o polovinu. V Evropě to není o moc lepší. Některé divoké druhy včel, kterých existuje celosvětově přes 20 000, jsou na pokraji vyhynutí. V Číně, kde byl v některých oblastech hmyz zcela vyhuben intenzivním zemědělstvím, farmáři opilují ovocné sady ručně. Stojí na žebřících a štětečky přenáší pyl z květu na květ. Je to bizarní a trochu deprimující obraz. Lidé dělají práci, kterou včely dělali zadarmo miliony let a dělají ji nekonečně hůř. Věda hledá řešení. Šlechtí se včely odolnější vůči Varroa, vyvíjejí se biologické metody kontroly parazitů. Některé státy zakázaly nejnebezpečnější neonikotinoidy. Rostou komunity městských včelařů, kteří instalují úly na střechy budov, kde paradoxně bývá větší rozmanitost rostlin než v okolní zemědělské krajině. Ale žádné z těchto řešení není dost rychlé ani dost rozsáhlé, aby samo o sobě zastavilo trend, který trvá desítky let. Tady mám smíšené pocity, protože nejde o situaci, kde by existovalo jedno čisté řešení a my ho jen odmítali použít. Jde o situaci, kde každé dílčí zlepšení záleží a zároveň žádné nestačí. Pesticidy, které zvyšují výnosy, zároveň ničí opilující hmyz, na němž jsou ty výnosy závislé. Monokultury, které maximalizují produkci, zároveň likvidují biologickou rozmanitost, bez níž ekosystémy nefungují. Je těžké z toho vylézt, protože zemědělský systém je nastaven způsobem, který se sám systematicky podkopává. Přesto včely jsou neobyčejně houževnaté, když mají podmínky. Kolonie s dostatkem různorodé potravy, minimálním kontaktem s toxiny a ochranou před Varroa dokáže obnovit svůj počet rychleji, než by člověk čekal. Příroda se léčí, pokud ji přestaneme aktivně poškozovat. Kvetoucí záhon na balkoně. Louka, která není posekána příliš brzy. Včelař věnující svůj čas péči o kolonie. Spotřebitel volící ekologické produkty. Jsou to malé kroky. A bylo by hloupé tvrdit, že stačí. Ale nejsou to jen gesta. Je to skutečná podpora systému, který nás živí. Příště, až uslyšíš bzučení nad kvetoucím keřem nebo uvidíš zlatou včelu naloženou pilem, která míří k domovu, zastav se. Je v tom tvorovi vážícím méně než gram víc než jen med. Je v něm velká část odpovědi na to, jak bude vypadat budoucnost naší planety.